Dinosaury dělíme klasicky na plazopánve a ptakopánve. Jedná se o dvě velké vývojové skupiny, které se liší vzhledem pánevního pletence, kdy u některých připomíná plaza a u některých ptačí pánev. Do plazopánvých řadíme třeba sauropody brachiosaura nebo teropody velociraptora a tyrannosaura. Mezi ptakopánvými dinosaury je třeba ceratopsid triceratops nebo ankylosaurid euoplocephalus. Tohle rozdělení je ale dost kontroverzní, protože vývojově se dnešní ptáci vyvinuli z plazopánvých dinosaurů. V posledních letech se takhle システマティカ。